Ahoj Pepo, je mi to moc líto, ale v sobotu nemůžu přijít na tvůj seminář. Tak doufám, že se na mě nezlobíš. Čau, jasně, že se na tebe nezlobím. A jak bych taky mohl? V tomhle videu ti řeknu techniku, nebo co bys měl dělat, proto, aby ses na nikoho nemusel zlobit. Takže čau čau, zdravím tě u dalšího videa, tady Josef Hoang. A tady v tom videu ti řeknu něco o takové technice, nebo co bys měl dělat, nebo ti dám taky uvědomění, aby si už nikdy nebyl zklamaný. Aby si nemusel zažívat ten pocit zklamání, kdy budeš říkat, on mě zklamal. Tohle jsem od něho nečekal. Když si uvědomíš, z čeho pochází zklamání, tak zklamání pochází z očekávání. To znamená, že nás můžou zklamat pouze lidi, od kterých něco očekáváme. Vždyť to zní, to máte už vlastně jenom ta odpověď v tom, když řeknete, on mě tak zklamal, tohle jsem od něho nečekal. Nebo naopak, očekával jsem od něho něco a on to nedodržel, proto mě zklamal. Jo? Ale jakmile nic neočekáváš od nikoho, tak se nemůžeš zklamat. Proto ti chci doporučit v tomhle videu, ať od nikoho nic neočekáváš. Každý má svobodnou vůli, každý může dělat, co chce. My jsme dostali od Boha možnost svobody. Každý z nás si můžeme dělat, co chceme. Pokud mám v sobotu seminář a ty nechceš přijít na seminář, nemusíš a já se na tebe vůbec absolutně nebudu zlobit. Proč? Protože ty můžeš dělat, co chceš. A já nevytvářím to očekávání, že ty musíš přijít. Tím pádem já nemůžu být zklamaný, protože já nic neočekávám. Já ti dávám svobodu. A tohle to doporučuji i vám. Neočekávejte od nikoho nic. Neočekávejte od nikoho nic. Berte lidi takový, jaký jsou. Pokud někdo přijde, je to super, protože ten člověk vám dá jeho energii, jeho čas, jeho peníze a jeho pozornost, což je úplně bomba a toho si vážím. Ale pokud člověk nepřijde, samozřejmě nevadí. Jo, tak vůbec neberte v potaz tady ty věci, protože já si myslím, že čím víc je člověk uvědomělý, tak tím míň může vytvářet jakoby tlak na někoho, protože to je tlak. Vytvářet jakoby na někoho očekávám od tebe, že tohle uděláš. Když vám někdo řekne, prosím tě, udělej to, očekávám od tebe, že tohle uděláš, tak se budete cítit pod tlakem, je to tak? Když řeknete dětem, prosím vás, přijď včas, nebo prosím tě, udělej tohle, protože je to pro mě moc důležitý, jo? Tak to dítě, nebo ten člověk se cítí pod tlakem a jakoby vy na něho dáváte jakoby to břemeno, že vás zklame, jo? A nejenom, že on, když to nedodrží, tak vás zklame, ale on taky zklame sám sebe, takže dvě mouchy jakoby jednou ranou, ale ve špatném smyslu. Proto neočekávejte od nikoho nic. Já si myslím, že to je to nejlepší. Nejenom, že vás to uvolní a osvobodí, ale i ty lidi okolo, že vy jim dáte jakoby tu svobodu a nedáváte na ně žádný břemeno, že musíš, aby oni měli pocit viny, že musí. Jo? Takže tohle je jenom moje uvědomění a pokud si z toho něco vezmeš, sdílej a pokud ne, nevadí. Měj se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.